Poslední dobou se to nějak sere. Miroslav neví, co by měl dodat. Sedí si tiše ve svý temný obývací celé. Říká si, kdyby tohle nebyl život. Ale třeba hra na fanty, tak bych se snad radši nechal podat. Žádno nenapadlo a přepadou lidi někdy pochyby. Zamkni se pozdě večer v koupelně, stoukni si nahý přes zrcadlo a zopakuj si kopulační pohyby. Poslední dobou je toho nějak hodně. Miroslav rozpouští prášky v alkoholu. Říká si, kdybych tak nebyl Miroslav, ale třeba akvarijní rybka. Zmítal bych se v křečích někde pod ně, anebo u hladiny plaval hlavou dolů. Zopakuj si kopulační pohyby.